pěveckého sboru Strnávky zdravím a začneme zpívat píseň Blahoslavenství a modlitbu od Jana Maláta. Amen. Dobrý den, chtěl bych vás jménem místního úřadu přivítat na dnešním setkání rodáků, který je první a z kterého doufáme se stane tradice do budoucna. A předem, nebo na začátek toho dnešního dne bych chtěl poděkovat všem, kteří se zasloužili o to, aby se to dneska vůbec uskutečnilo. To znamená od těch, co sháněli adresy na vás, aby jsme vás vůbec sehnali. Přes ty, co to tady dneska dávají dokupy a starají se o vás, plus ty, co tady dneska vystoupějí, všem těm bych chtěl poděkovat. Na další nakladatelství je to nakladatelství MOBA Brno. Asi jste o něm slyšeli, to je prestižní nakladatelství. Oni vydávají například Přemyslovskou epopej od Vondrušky a různé jiné zajímavé knihy. A tím mě tu knížku vzali hned, pan šéfredaktor byl nadšený. Strašně se mu líbila, říkal, že je to taková historie té poválečné generace, že to samozřejmě vydají, to bylo loni v létě, sešla se redakční rada, schválili to jednomyslně, dali mi smlouvu, všecko bylo v pořádku. A teďkom mě někdy na jaře oslovili, že už to teda vydají teď v červenci, začala na tom dělat nějaká paní redaktorka odpovědná. Já začnu tím, že vedle těch dějin velikých nebo politických, které připomíná hlavně paní spisovatelka Klimečková, existují i dějiny takového obyčejného života, o kterých právě v těch knihách, análech a archivech mnoho není. A tyhle ty dějiny nám říkají, že tahle obec přežila různé epochy, různé říše, patřila pod sedlecký klášter, potom z Rakouska pod Zdechovské panství, první republika, druhá republika, nebo kolik republik bylo, až dnešek. Ale lidé tady žili takovým obyčejným vesnickým životem a k tomu životu nějak tak patřilo i
náboženství, církev, sbor. Trnávka byla od 18. století obcí evangelickou a už pruského vyznání. Nejbližší sbor byl chvaletický, zase církev reformovaná. A církev určovala takový ten rytmus života, prostě každý byl pokřtěn, když se narodil, potom byla u nás konfirmace v katolické církvi, běžmování, svatba v kostele, křtiny, zase dětí. Nedávno jsem cupitala do školy s taškou na zádech, těsně kolem hřbitovního plotu. To z obav, že na mě z protější zahrady vybafne dědek Sajtlů. Bavilo ho strašit děti, že je zavře do chlívku ke koze. Vidím to jako včera a najednou je ze mě pamětník. Nic s tím nenadělám, jen ta paměť už není zrovna v kondici. Narodila jsem se u Homolků, v domě svých prarodičů a do stejného domu se celý život ráda vracím. Jen z oken už nejsou vidět malebné kopečky a věže chvaletického a zdechovického kostela. Zmizely cesty k ním, pole a louky, vyrostla elektrárna a betonová zeď u trati. Zmizela i cestička podél trati, od přejezdu u Šveců až na Řečanské nádraží, po které každou chvíli někdo odcházel či se vracel domů. Vesnice nám, dětem, skýtala rozmanité příležitosti ke společným hrám a rozvoji tělesné zdatnosti. Vždyť zdolat skokem roznožmo s dlouhou řadu silničních patníků, udělat výmyk na zábradlí u hajzelů, přejít desítky metrů po kolejnici na vlečce, uběhnout stovku po pražcích, sjet ve stoje klouzačku na kopečku u vránů, nebo vylézt do korun stromu v Třešňovce, to už chce notnou dávku síly a mršnosti, kterou dnešní dítě u televize a počítače těžko získá. Thank you.
byl to zvláštní den. Vítr mírně foukal, cítila si chlad, já jsem poprvé tě objel, chvíli jsem tě řád. Tvůj vstříč stále dáváš, zámek nepoužíš, všechny plody se todo.